Scientologie je soubor znalostí a vědomostí, které byly vytvořeny a sepsány spisovatelem Elrondem Habardem. Oficiálně jde o soubor informací o životě a o tom, jak mít lepší vztahy, zlepšit svou komunikaci nebo žít šťastnější život. Ale je to skutečně tak? Je Scientologie bezpečná? Jak moc dokáže změnit život člověka? A dá se z ní jen tak snadno vystoupit? YouTuber Martin Mikiska, který se Scientologickou církví podrobně zaobírá ve svých posledních videích, přijal pozvání do DVTV. Dobrý den. Děkuji moc za pozvání Zajímavý je citát excientologa Mikea Majka Rindera. Rozdíl mezi sektou a náboženstvím je to, co se stane, když se budete snažit odejít. To je velice zajímavý argument. Já bych rád odpověděl proti argumentem, který je shodou okolností také citát. Tak pravil Jan Hus, když byl upálen katolickou církví za kacířství. Chápu to správně, Martine, že se z vás stal vymítač bojující proti sektám? Uh, ne, asi ne. Uh, jako ještě jedno takové společenství mám trošku v merku, protože je aktuální a protože mě tam strašně baví jeden příběh jednoho člena, kterého jsme mohli vidět vlastně i v televizích uh, od uh, začátku pandemie a vlastně jeho přirod byl jako úžasný a teďka vlastně jako zaplul do tohohle uh, toho společenství a je to jako je to nádherný příběh, takže takže bych ho rád, rád uh, Uh, nějakým způsobem zpracoval, ale tady v tomhle tom případě si myslím, že když člověk jako ukáže ty systémy a fun fungování těchto společenství jako na jednom příkladě, takže potom už je to trošku na jedno brdo. Ty, uh, ty mechanismy jsou hodně podobné. Um, tu sérii, která se týká Scientologie, tak tu jste nazval největší, největší podvod v dějinách lidstva. Um, v čem to spočívá? Dá se to jako jednoduše říct, proč je to podvod? No tak jako je to, je to v podstatě největší novodobí, je to největší novodobá náboženská organizace, která jako se dokázala rozšířit takhle e, do různých států z Ameriky a vlastně povedlo se jim opravdu jako zachytit úplně všechny aspekty života a rozšířovat se takovým jako fakt zajímavým mechanismem a e, zároveň obsáhnout e, řadu celebrit prostě v Americe, že jo, přesně, jako je Tom Cruise nebo Markus Revolta a Zároveň to, zároveň uh, přes jako ten, ten problém samozřejmě, pokud, pokud se člověk koukne na to, jestli kolik lidí třeba vyznává sentologickou církví v České republice, tak je to asi 400 lidí. Ano. Ale uh, ten objem, který oni vlastně pojmou z hlediska těch ostatních kurzů, který raději člověku, jak žít, jak uh, být komunikovat líp, jak být lepší obchodník, uh, jak být lepší manažer, hmm. tak tímhle s tím sítem sítem projde mnohem víc lidí, ale oni je potom směřují vlastně uh, do těch církevních kurzů. Mm, proč jste se vůbec do tohohle pustil? Jako, když to řeknu jako člověk, který se na to bude dívat zvenku, tak jako celou svoji jako profesní audiovizuální kariéru vlastně děláte plus minus nějakým způsobem jako zábavná videa. Mm. A teď najednou jdete do něčeho, co v podstatě, k tomu se ještě dostaneme, jako smrtelně vážná záležitost. Uh, no ona, já nevím, no, já si myslím, že i v ostatní témata teda byly trošičku jako smrtelně vážná záležitost, jo. ono, uh, Já už jsem se na to nadrážel a teď, teď se cítím hloupě. Ale dobře. Uh, jde, jde v podstatě o to, že že mě vždycky, já jsem se vlastně ke scientologii dostal skrz opravdu ten svět jako seberozvoje. Mě, mě strašně fascinuje fascinují jednotlivý takový ty uh, jako konference, na kterých se v podstatě jako lidi učejí být lepšími lidmi a koukají se na, na lidi, kteří něco předávají z pódia. A vlastně mě vždycky hrozně zajímalo, jako co z toho, čemu z toho člověk může věřit prostě já zjistil jsem, že jako samozřejmě nejvíc vydělávají ty, kteří ty informace moc jako nepředávají, nebo ty, kteří to učí nějakým populárně naučným jako mm -hmm. způsobem, že mm -hmm. lidi mají pocit, že se jako hrozně posouvají, ale těch informací, které dostanou a které můžou reálně potom aplikovat je strašně málo. Mm -hmm. A... No a vlastně skrz tyhle ty jako motivátory jsem se dostal k tomu, že jsem zjistil, že nejenom vlastně Markus Revolta, ale i v ostatní postavy tady právě i v České republice, tak dělají různé konference, které a mají za sebou vlastně jako spoustu scientologických kamarádů a spoustu jako scientologického okolí a, a začal jsem to rozkryvat, no a začal jsem vlastně řešit to, Zač začaly se ke mně dostávat informace jako o fungování těchto lidí v jejich firmách a nevěděl jsem, jestli se nejdřív soustředit na tohleto, ale potom jsem... E si říkal, že vlastně skrz tohle to úplně nemůžu jako kritizovat asi scientologickou církev, protože se jedná prostě o nějakou jako individuální vinu a ne o nějaký jako kolektivní asi fungování. Mm -hmm. Tak jsem se rovnou šel kouknout do těch knih, co je tam napsaný A co vlastně člo k čemu se člověk dostane v momentě, kdy začne studovat scientologii. A uh, usoudil jsem, že <laughs> stojí za to, abych o tom předal li lidem informace. No? Um. Na YouTube kanálu Scientologie.cz a to je jenom vlastně do kontrastu, mm. jako o čem se budeme bavit, je k vidění spousta videí mm. a je tam taky kromě jiného vidět tohle vysvětlení. Pro mě ta Scientologie je něco, co je nějaký základní nástroje na život, mm -hmm. nějaký základní nástroje na to, jak líp komunikovat, tak abych já nezažíval zbytečně stres, tak... Um, jak vlastně vytvářet si ty dobré vztahy se svým okolím, mm -hmm. jak si nastavit vlastně třeba vztah tak, aby to fungovalo pro oba dva, aby to nebyl jenom, jenom kompromis, aby to nebylo jenom, že v tom vztahu neděláme nic jiného než kompromisy a vlastně výsledkem je, že nikdo není šťastný. Takže pro mě Scientology je vlastně tohle všechno. To je hrozně zajímavá věc, jako ti lidé vypadají. Jako normálně, relativně, asi šťastně, prostě a tak dále vysvětlují, že to je základ jejich života. A do toho vlastně vy, jako se znalostí věci, vlastně to pojmenováváte jako sektu, jako něco, co je prostě extrémně nebezpečné a tak dále? Je to jako částečně, to samozřejmě. Uh... Jako je potřeba nesoustředit se v, jenom jako z hlediska klamu přeživších na, na lidi, kteří jsou, jako jsou součástí té církve dál a mm. fungují v ní a vlastně mají pocit, že jim to opravdu pomohlo a nikdy neviděli ve svém okolí nic, co by bylo jako neetické, ale prostě pak existuje a, a celý ten systém jako je na, nastavený tak, že tam jdou vidět mechanizmy na to, jak opravdu ty lidi trošku jako postupných kručkách zpracovávat tak, aby začali přemýšlet jinak, aby začali si vyhodnotovat, vyhodnocovat ty situace jako jinak z hlediska mezilidských vztahů, z hlediska peněz, z hlediska důležitosti vlastně jako scientologie v jejich životě. A začne jim to trošku vlastně přetvářet jejich slovník. Je spousta scientologických slovíček, který vlastně nedávají, nebo mají trošku jiný význam jako v naší, v naší mluvě, jaký známe. Mm -hmm. A scientologové používají na schvál, vlastně, nebo Elaron L. Hubbard vlastně v těch knihách jako na schvál ty slova používá trošku jinak, aby, aby, člověk si potom už rozuměl spíš jako se scientologem a hledal vlastně někoho, kdo mu rozumí, a aby nemusel jako vysvětlovat to někomu jinému. Mm -hmm. že to, je, že to je, je, tam spoustu mechanismů, které opravdu mají takový ty typický znaky jako sekt, a, a samozřejmě, kdybych já to zkoumal, koukal se do těch textů a viděl tam, jako. I kdyby, i kdyby šlo jenom o vlastně společenství lidí, kteří se prostě chtějí žít podle nějakých pravidel, a nebylo tam, nebylo tam opravdu, že to má jako. Uh, že to učí takový ty my versus, my versus oni mentalitě, že, že vlastně jako kdokoliv, kdo se nás snaží, uh, nebo kdokoliv, kdo nás kritizuje, tak je nepřítel, mm -hmm. nebo uh, že vlastně jako to neprodává člověku naději z hlediska toho, čeho dosáhne, kolik peněz vydělá, jak úspěšný bude, co všechno to vyřeší. A potom je samozřejmě poslední kategorie, to je prostě lidský zdraví a, a z hlediska lidského zdraví tam jsou šílené věci, <laughs> které uh, který by podle mě vůbec neměl být za prvý teda součástí jako náboženství, ale zároveň jsou ještě tak na jako manipulativně psaný, tak aby vypadaly, že je zatím skutečný vědecký výzkum a že to stojí jako na solidních základech. Jasně. Ale je to, je to celý na vodě a uh, hrozně zajímají, vidí, pro mě byly rozhovory vlastně s jednotlivými lidmi, když jsem je konfrontoval z hlediska toho, jak moc strašně na vodě to stojí, jak jako byly byli ve svých názorech a, a, vlastně kam až to posunutí branky jako zacházelo. Mm. Jinak, spousta otázek. Je to, jako o scientologii se mluví mnohdy jako o církvi, někdy jako o sektě. Na druhou stranu, tak jak jsem jako některé věci četl, tak jak jsem se díval na vaše videa, to vypadá do značné míry jako prostě jako vlastně nějaká biznesová, letadlová, letadlová prostě akce. Takže co to vlastně je? Uh, vše, vš, no tohle všechno vlastně. Dobře, tak jinak. A to je, pokud je to tohle všechno, hmm. tak jaký je cíl? Uh, cíl Scientologie je nastavený uh, Elorem Hubbardem. Ne, ne každý si myslím, že mu věří jako Scientolog, ale mm -hmm. spoustu lidí, který, který, jsou asi v těch vyšších patrech, tak to musí věřit, jo, aby, aby vlastně byli schopni fungovat v tom společenství, aby byli jako ochotní vlastně to uh, rozšířovat mezi lidi. Takže cíl Scientologie je vytvořit, jako, uh, Ježišmarja, vymítit vlastně všechny problémy světa. Opravdu jako svět bez násilí, kriminality, šílenství, jakýkoliv psychických nemocí, bez toho, aby na sebe lidé byli jako zlí Aha. a v podstatě směřování k prosperující budoucnosti a z hlediska té duchovní cesty úplně vlastně ta nejvyšší řádek, tak je vystoupení z koloběhu života a smrti, což je v podstatě něco jako osvícení nervána v podstatě vaše duše se rozhodne, že už nechce být vtělená zpátky do dalšího těla, vystoupí z tohoto toho koloběhu, je volná a je uh, volná vlastně se rozhodovat, jako co dál, co dál se sebou.